Ahoj, hezký dobrý den, od mikrofonu vás zdraví Balovanek a já vás po menší pauzičce vítám opět o pokračování internetového občasníku Simry Novinky. A jistě vás určitě možná, co tuto sérii sledujete, bude zajímat, co se nového plánuje nebo co se událo ve světě Simreal Motorsportu. Takže nebudeme ztrácet čas a pojďme se na to hnedka společně podívat. 13. září 2019 se vrátí na herní pole závodní R-Kit legenda, a to konkrétně Grid od Codemasters. Tato závodní hra, kterou mnozí zajisté znáte, se dočká letošní reinkarnace. Nový závodní titul vyjde na platformy Xbox, PlayStation a PC a vývojáři slibují závodění na čtyřech kontinentech v různých herních režimech, jako je Circuit, Street Racing, Oval, Hot Laps, Point to Point, World Time Attack. Budeme moci řídit různé vozy, včetně GT, Touring Car, Stock Cars, Muscle Cars, Super Modified a další. Více než 70 z nejznámějších automobilů, které kdy jezdily po světě. Grid by měl obsahovat nejenom multiplayer obsah, ale samozřejmě i single zaměření, ve kterém pro vás bude připravena plnohodnotná kariéra, kde se budete moci zaměřit na určitá odvětví motosportu. Hra není žádnou simulací, ale spíše arkáda. A tak by měla zabavit na hodně hodin spíše málo náročné závodníky. V jednom z minulých dílů jsme si představili nový závodní titul, který se zaměřuje na závody tracků. Titul se jmenuje FIA European Track Racing Championship a dnes si řekneme pár nových informací o tomto titulu a podíváme se na nové gameplay video. Gameplay video ukazuje opravdu působivou grafiku tracků, a to z pozice legendárního jezdce Jochena Hána. Gameplay se odehrává na okruhu Misano v Itálii. Podle nových dostupných informací budeme mít ve hře vše toto dostupné. 45 kamionů s jejich oficiálními skiny, včetně špičkových výrobců jako Volvo, MAN, Freightliner a Western Star. 20 týmů. 14 okruhů, včetně oficiálních ETRC, Nürburgring, Le Mans, Solder, Misano, stejně jako Laguna Seca, okruh Ameriky a Fuji Speedway. Rozdělený multiplayer dokonce na obrazovce, takzvaný split screen, a 5 režimů pro jednoho hráče a 5 režimů pro více hráčů. Esports F1 bude kompletní. Do světa virtuálního závodění vstupuje i Ferrari. Formule 1 má svou vlastní e-sport sérii, ve které se závodí na aktuální hře F1 od Codemasters. Jezdce podporují skutečné týmy F1. Za tým Haas v minulé sezóně závodili dva Češi. Na startu eSports však bylo jen 9 týmů. Ferrari sérii v prvních dvou sezónách ignorovalo. Nebylo to úplně překvapení, protože pod vedením Mauricia Arrivoneho bylo Scuderia trochu uzavřené před světem a platilo to i pro média. Situace se ale mění a F1 potvrdila, že další sezóny eSport se zúčastní i nejstarší tým na startovním roštu. V červenci proběhne ProDraft, ve kterém si týmy F1 vyberou nejméně dva jezdce, kteří je budou reprezentovat v nadcházející sezóně. Pro fanoušky historických vozů a závodního simulátoru Raceroom přinesli vývojáři dobrou zprávu. V jednom z nadcházejících updateů by mělo do hry přijít nové obsahové DLC, které přinese historické vozy Formule 1. Vývojáři samozřejmě v rámci licencí nemohou použít přesné kopie názvů z historie, ale závodníci dostanou pod rukou monoposty, které byly osazeny motory V8, V10 a V12. Podle ukázkového videa je více než jasné, že vozy budou nejenom výzvou pro řízení na okruhu, ale také pastvou pro vaše uši. Opět si Raceroom dal záležet na kvalitním ozvučení a tak si plně užijete burácející atmosférické motory, které bohužel dnes nikde už moc neuslyšíme. Je to pár týdnů nazpět, kdy na simracingový svět spadla překvapivá bomba, a to v podobě oznámení studia Razer, že se dočkáme nového závodního titulu s názvem Automobilista 2. A ano, slyšíte dobře, tento již druhý díl bude plně vycházet z prvního titulu, který si vysloveně zakládal na kvalitní simulaci, a i zde vývojáři slibují, že se nic nezmění a půjdou plně směrem k realismu.
Druhý díl by měl být po obsahové stránce překlopená jednička, a to zhruba z 75% obsahu, a doplněna obsahem novým. Celý titul bude pohánět Madness Engine, který slibuje nejenom úžasnou grafiku, ale právě i měrný fyzikální model chování vozu. A aby těch superlativ nebylo málo, tak v úvodním traileru na druhý díl vývojáři ukazují úžasné záběry změn počasí dne a noci, a to za podpory systému LifeTrack, který známe již třeba ze hry Project Cars 2. No a to nejlepší ze všeho je, že na tento simulátor nebudeme čekat dlouhou dobu, ale jeho vydání je naplánováno již na rok 2019, a to konkrétně na měsíc prosinec. Automobilista 2 by měla být opravdovou letošní závodní bombou a plně tak předčít i nedávno vydaný titul Assetto Corsa Competizione. Pokud sledujete Simrim novinky, tak už víte, že Fanatec nějakou dobu prodává svoje Direct Drive volanty a závodní rimy ze série označené Podium. Nedávno Fanatec ukázal světu další výrobek do řady Podium, a to univerzální hub pro montáž vlastních volantů a vybavení. Tento hub je primárně určen pro Direct Drive volanty tohoto výrobce a zákazník tak bude mít možnost si opravdu složit vlastní volant podle jeho představ. Hub nabízí standardní rozteče montáže a k hubu si můžete vybrat třeba i magnetická pádla řazení také ze série Podium. Cena tohoto hubu je jako již tradičně ne úplně nejnižší, a tak je stanovená na hodnotu 200 euro. Hub je možné použít nejenom na řadách Podium, ale také na řadách CSV a CSL. Jan Kopecký vede s novým vozem Škoda Fabia R5 Evo. Během svého prvního nasazení mistrovství světa Škoda Fabia R5 Evo u obou továrních posádek Škoda fungovala zcela bezproblémově. V páteční etapě vyhrály dva vozy Škoda Fabia R5 Evo 4 ze 7 odjetých rychlostních zkoušek v rámci 32 nasazených vozů třídy R5. Škoda Fabia R5 Evo zatím zažívá velmi slibnou premiéru v rámci svého prvního nasazení v mistrovství světa FIA World Rally Championship. Po úvodní etapě portugalské rally tovární jezdec Škoda Jan Kopecký se spolujezdcem Pavlem Dresslerem vedou v kategorii WRC 2 Pro před jejich týmovými kolegy Kálem Rovanperou a Johnem Halttunenem. Na náročných a rozbitých tratích portugalské rally nová Škoda Fabia R5 Evo jasně ukázala svoji rychlost a spolehlivost. Rovanpera a Kopecký vyhráli ve třídě R5 4 ze 7 rychlostních zkoušek. No a tak jako každý závod končí na cílové rovince, tak i tento další díl Simrýl novinek dojel na cílovou čáru. Takže já vám moc krát děkuji za sledování a u nějakého z dalších dílů se společně uvidíme. Mějte se krásně a motorsportu zdar.